Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes opět výjimečně v úterý na místo včerejška je tady pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Jak jistě víte, včera jsem měl tady kandidáta na prezidenta, jediného možného a vlasteneckého kandidáta na prezidenta Jaroslava Baštu, který neměl jindy čas, takže jsem musel přesunout tento pořad na dnešek. Takže vás při něm vítám, přeji velmi krásný dobrý večer a doufám, že si popovídáme. Čím začít? Je toho zase hodně. V první řadě mám dneska už 3. ledna, a tak musím si jenom vzpomenout to, že nás čeká zanedlouho jeden z dalších velmi důležitých okamžiků, a to jsou prezidentské volby. Český voliči, čeští voliči, český národ selhal už v roce 2021 ve volbách parlamentních, kdy umožnil, a bylo to nejednotností té alternativní opoziční scény, a umožnil tak volbu a vládu té pětikolky, která se okamžitě ujala své role, to znamená své role mopslíků a pejsků štěkajících přesně podle povelu páníčků, kteří jsou v přeneseném smyslu v Berlíně, jsou v Bruselu a v přeneseném slova smyslu, ale především, aspoň u naší vlády, to je tak, že chová se tato současná vláda, tento současný premiér přesně podle nařízení a diktátu americké ambasády tady v Praze a ve Washingtonu. Takže to, co se tady teď ten rok a půl děje pod touto vládou, to nemá obdobu. Za prvé, všichni, kdo jsme starší, tak si pamatujeme stejně jako já, a vy si to určitě pamatujete taky, s jakou nadějí jsme před 33 lety přivítali 89. rok, netuše, nikdo z nás, obyčejných lidí, to netušil, že to všechno bylo připravené, že to všechno bylo plánované, a jenom naše naivita, a teďka budu sebekritický, moje naivita byla bezbřehá, protože kdybych tehdy uvažoval analyticky, tak jak neustále na to upozorňuje Radim Valenčík, tak bych si musel říci fakta, která tam byla na bílé dni. Tehdy to byly naprosto jasná fakta, která nám měla, myslím, lidem mně podobným, tak kteří se podíleli na té změně, tak mě měla varovat. Protože pokud by se stalo něco někde v nějakém státě, kdyby padnul komunistický režim a ty ostatní se drželi mocí mermo, ale jestliže to byla řetězová reakce během roku 68, to bylo v několika státech, ten pokus o změnu normálního režimu, bylo to i u nás tady naplánované, tak to se ještě stačilo na 20 let odvrátit. Ale kdybychom v 89. roce sledovali, aspoň teda budu mluvit za sebe, kdybych já osobně sledoval ty události, jak jdou po sobě, tak by mi muselo být jasné, že to není samo sebou. Protože nikdy se nestává bez příčiny, že by stejným způsobem se vzbouřili lidé proti vládě v různých státech postupně, byly to státy se socialistickým zřízením, a že by ty režimy padaly. Jeden po druhém. My jsme byli předposlední. Ale potom, když to v tom listopadu přišlo, tak jsme byli štěstí opilí. Tím štěstím, že to konečně padlo nebo padá, jsme byli opilí. Já aspoň jsem se tak choval. A teprve později, o něco později, bylo to už v březnu 90, kdy tehdejší ikona českých lidí, nebo československých lidí, no Slováků ani moc ne, ale Čechů hodně, Václav Havel prohlásil, že se nebudou stíhat lidé, kteří se podepsali, a kteří nebudou stíhat lidi, kteří v
podstatě pomáhali násilím udržet ten minulý režim. Já jsem za minulého režimu byl několikrát vyslýchán pro takzvanou protistátní činnost, jenom třeba tím, že jsme roznášeli tenkdy oxyroxované letáky a znění Charty 77 a samozřejmě jsme tu konspiraci neznali, aspoň já jsem ji tak neznal, a takže mě přitom chytili takže toto všechno my jsme čekali, že bude pryč. A nepřemýšleli jsme, jak je to možné, že to spadlo v Polsku, že to padlo v Bulharsku, že to padlo v Maďarsku, že to padlo já nevím, v dalších zemích. Až teprve my v listopadu a v prosinci krvavě poslední socialistické zřízení padlo, tam byli zavražděni nebo popraveni prezidenta, jeho manželka, ona teda tam manželka, ta Elena Čaušesková, ona to byla z Ruda, tak ty byli zastřeleni a ten takzvaný samosoudce, který odsoudil k tomu zastřelení okamžitě na tom dvoře, tak po několik let později spáchal sebevraždu. To je jenom pro zajímavost. Tak nám muselo být jasné, že to bylo připraveno. A ze začátku jsme opravdu pocítili, v té euforii jsme pocítili závan svobody. Schválně říkám závan svobody. Přestala cenzura. Přestalo stíhání lidí s jiným názorem. Samozřejmě byly tam ty reakce většinové společnosti proti těm menšinám. Lidi, kteří varovali, tak ty byli napadáni. Já jsem jim taky nadával, když mě varovali. Například můj strýc, který byl partizánem za druhé světové války, bojoval proti Němcům se zbraní v ruce, byl poměrně těžce zraněn do nohy a do konce života, to byl jako mladý kluk a do konce života zemřel v 73 letech, tak kulhal na nohu na následky toho zranění a ten mi tehdy říkal, nevíš, co je kapitalismus. Říkala mi to moje matka, říkala mi to moje tchýně, která tchýně zažila tvrdý kapitalismus jako holka, protože byla tadyhle ve Mšeně, se narodila, žili ve Mšeně, to znamená ne v průmyslové oblasti, kde nebyla práce. A ta mi po 89. roce říkala, prosím tebe, nejanči, já to zažila jako holka, my jsme chodili do lesa na kaštany a vařili jsme si z nich čaj. Jak jsme na tom byli špatní, protože můj otec, říkala moje tchýně, můj otec byl komunista a byl ještě bez práce, my jsme byli hladoví. Nikdy jsme se neměli potom jako po 68. roce. No já jsem tomu nevěřil, protože z druhé strany, z mojí strany, zase moje babička přišla ve 53. roce o obchůdek, měla takový Konzum, se tomu říkalo, byla to takový všeho chuť, tam se prodávalo všechno v tom Konzumu, od potravin přes drogérii, no znáte to, jak byly ty vesnické prodejny takové. A dokonce ji tam chtěl člověk, který byl konfident gestapa, udával lidi a potom ukradl jednomu sedlákovi a zabil na černo prase ten člověk. A nacisti ho tenkrát chytli a posadili ho za to do koncentráku. To bylo v roce 43. Předtím udával a on se potom kopřežil ten koncentrák, už si nepamatuju kde. A pak byl okamžitě, poté, jak skončila válka, tak byl veliký revolucionář, veliký komunista. Dostal se do čela tehdejšího národního výboru. No a ten potom až ve 53. roce, do 53. roku, tu babička vydržela s tím krámem, maminka jim pomáhala. No a protože já jsem byl malej, tak jsem do svých 4 let, skoro 5 let, musel chodit s nima do toho krámu a tam jsem si vždycky hrál a maminka babičkou prodávali. A tak jsem byl svědkem toho, když tam přišel tenhle ten člověk, a to vím od mé matky a babičky, že to byl konfident gestapa, který se takhle rychle přerodil na partizána a komunistu. A ten babičku vytáhl za vlasy, babička měla dlouhý vlasy, a na tu lampu, tam před krámem byl kandelábr s takovou tou lampou tehdejší, a tam ji chtěli věšet za to, že byla buržou, že měla krám. Ale to jsem slyšel na vlastní uši a teďka si to pamatuju, protože mi to oživili rodiče, teda maminka a babička mi to oživili, tu vzpomínku, že babička říkala, a tak tomu Hoškovi se jmenoval. A jak přežili tvoje děti, když jsi byl v koncentráku?
Já jsem jim dávala zadarmo jídlo, protože by jinak ty tvoje dvě děti zemřely hlady, když ty jsi byl v koncentráku. Na to jsi zapomněl? Zapomněl. Chtěli věšet jako buržousta. Takže já jsem měl jiný pohled na komunismus. Můj táta byl, dostal 15 let Jáchymova. Byl na té Barboře. To byl nejhorší, nebyla ta věž smrti. Byl, jenomže on nebyl na ty věži smrti. On byl v té děuře, v té jámě, na tom uranu. Naštěstí tam po 5 letech dostal amnestii, když zemřel Gottwald. Takže u mě to bylo úplně jiný, tak jsem mýmu strejdovi nevěřil. No ale zarazilo mě to, jak říkám, březen, duben roku 90, když mě vyslýchali v Bartolomějský, jedna vyslychatelka, majorka to byla nějaká, tak, a taky mě tam zmydlili pendrekama, tak když jsem se dozvěděl, že nebudou tyhle ty lidi trestaní a ti představitelé tohoto režimu nebudou trestaní, protože nejsme jako oni, říkal Havel. No dneska už víme proč, protože tam byl dosazený, když s nima spolupracoval. A to jsme všechno nevěděli. Ale přesto jsme zažívali, začátkem 90. let, jsme zažívali pocit svobody. Velká ťavka pro mě byla tam tento prohlášení Havla a další ťavky byly, hned následovaly. Skončilo to rozpadem republiky, aniž by se nás ptali. A já si myslím, ale že to bylo dobře, že jsme se rozešli v klidu a míru. Podívejme se, jak to dopadalo jinde, ty rozchody těch států. Takže tady nepadl žádný výstřel, nic tady nebylo, netekla krev, zaplať pán Bůh. Nicméně v tom období byly tady divoká 90. léta, tady se kradlo ve velkém, ty zločinci a ty mafiáni chonosili do bank miliony v igelitkách. Ale to šlo mimo nás, my jsme byli, aspoň já jsem, to šlo mimo mě, já jsem byl šťastný, že tady budeme mít demokracii, svobodu slova, že tady bojovali jsme za pluralitu názorů beztrestnou. No skončila pomalu 90. léta a začalo se přitahovat, začalo přituhovat. A přišel rok 2003 a veliká kampaň přístupu do Evropské unie. To už jsem prozřel, to už jsem nebyl tak nadšený. Můžu říct, že už jsem nebyl vůbec nadšený z toho, co se potom dělalo, když jsem viděl, jak se ničí záměrně náš průmysl, když jsem viděl, jak se záměrně ničí naše soběstačnost v potravinách, zemědělství, když jsem viděl, jak se zapakatel prodávají fabriky, jak se nejdříve díky prezidentu, současnému prezidentovi Zemanovi, který byl premiérem, tehdy tak, když se třeba například do České spořitelny, když se nacpalo 24 miliard korun jako sanace, se to označilo, a pak se za 12 miliard, tedy za polovinu, prodala Erste Bank, oddlužená banka, která vydělávala. A v nedávných letech jsem tady měl ekonoma, který tady, no, znáte ho, Karla Janka, který říkal, že nebejt český spořitelný, tak ta Erste Bank už dávno zkrachovala, protože nevydělávala tolik jako ta naše spořitelna. Vůbec české banky vydělávají nejvíc, ale nepatří nám, patří cizincům. Takže v té době už jsme byli vyléčeni, aspoň budu mít za sebe, byl jsem vyléčen z toho euforismu. A už jsem říkal, kam se to valíme. A začal jsem proti tomu bojovat. Takže jsem chodíval na výslechy. Jenomže ty výslechy dopadly tak, že jsem nebyl obžalován, protože jsem měl vždycky ty novinové články, tehdy jsem byl v tištěných novinách, tak jsem je měl ozdrojované a vycházel jsem většinou z oficiálních materiálů, takže mě nechali. To všechno se začalo měnit po našem vstupu do Evropské unie, protože Evropská unie vznikla v podstatě z dobrozdání Spojených států, protože Evropa je ovládána Spojenými státy, ať se nám to líbí nebo nelíbí. A pomaličku, polehoučku to bylo nastavené tak, že se Evropa díky nastrčeným lidem a vůbec nedemokratickému systému Evropské unie, kde je nikým nevolená Evropská komise, která de facto vládne celé Evropě,
kde se vytvořil parlament, který nemá zákonodárnou moc, který nemá fakticky vůbec žádnou pravomoc, protože tam se udělali tak v uvozovkách demokratické zákony, že všude na světě, a to jsem si zjišťoval u různých takhle na netu, většinou, takhle, ve všech státech, kde není totalita, kde není monarchie, kde je konstituční monarchie, třeba jako ve Velké Británii, tam vládne normálně parlament taky, tak tam vždycky platí, že při navrhovaném zákonu nebo opatření, zkrátka při návrhu, ten, kdo souhlasí, hlasuje pro tento návrh, ten, kdo nesouhlasí, hlasuje proti návrhu a ti, kteří se nedokážou rozhodnout, anebo nechtějí, nebo nemají tu odvahu jít explicitně proti tomu návrhu, tak se zdrží hlasování. Ale nikdy to neznamenalo, že by se ti, kdo se zdrželi hlasování, zároveň podporovali ten návrh. To není nikde na světě, kde vládne normálně, aspoň v uvozovkách, jakás takás demokracie. V Evropské unii zjistili, ještě před naším vstupem do této organizace, že by asi neprosadili moc zákonů. A tak si tam udělali vlastní zákony. Udělali si tam zákon o tom, ten volební zákon, že ten, kdo nehlasuje explicitně v Evropském parlamentu, prosím pěkně, v Evropském parlamentu, zopakuju to po třetí, v Evropském parlamentu to platí, jinde ne, že ten, kdo nehlasuje explicitně proti, ale zdrží se, anebo je nepřítomen, automaticky podporuje ten návrh. Takže se stává, že třeba v těch různých výborech a komisích, a to mám přímo z Evropské komise zemědělské, kde mi o tom vyprávěl Ivan David, takže tam bylo v té jedné komisi, tam mělo být asi 12 poslanců, europoslanců, schvaloval se tam zákon o dvojím druhu potravy do východní Evropy se dávají sajrajc za stejně velký nebo větší peníze a na západní Evropě se prodává kvalitní zboží potravinové a z těch, já nevím, 12 lidí nebo kolik jich tam bylo, tak tam byly 3, tam ty ostatní tam nebyly, ale protože se počítá ty, kteří tam nejsou, že jsou pro, tak se to odhlasovalo, i když by se to v žádné demokratické společnosti odhlasovat nemohlo. Takže toto je Evropská unie. U nás je to, platí to, co všude na světě v demokratických systémech, že když někdo podporuje jakýkoliv návrh, tak zvedne ruku pro, a ty hlasy se počítají pro tento návrh, ten, kdo je proti, zvedne ruku proti, a ten, kdo nechce hlasovat, nepodporuje tento návrh, ale z nějakého důvodu se bojí nebo nemůže hlasovat proti, tak se zdrží. A ty hlasy se nepočítají, ty hlasy těch poslanců, českých poslanců v České sněmovně, kteří se zdrží hlasování, tak se zásadně nepočítají do podpory návrhu. A ten, kdo říká opak, krutě a záměrně lže. A jsme teď u toho, co mě nejvíc trápí. V roce 2021 všichni lidi na té alternativní scéně věděli, že se jedná o všechno. Že tady čeká na svoji příležitost pátá kolona Američanů a Evropské unie, pětikolka. Kvůli tomu, aby uspěli, Rychetský popřel sám sebe a protiústavně prosadil zákon o těch koalicích, aby mohli kandidovat ty koalice a měli zaručený výsledek. Proč? No, protože všem těm lidem z těch stran, ty pětikolky, tak ty byly zaprvé ty strany v parlamentu. Takže ti věděli, že se tam udrží. Na rozdíl od roztříštěné opozice, kdy většina těch malých marginálních stran, straniček a hnutí všelijakých různých, kterých se tady vyrojilo, tak to ego těch jejich vůdců bylo tak veliké, že se nedokázali to ego potlačit, upozadit sami sebe, nejít do těch voleb, ale říct, volte jedinou stranu, která má šanci uspět. To se nestalo.
A proto propadlo 1 170 000 hlasů a proto tady vládla pětikoalice. Já jsem tehdy byl neskutečně zklamaný, protože jsem říkal, to je konec s demokracií v České republice. Tahle ta pětikolka začne a když jsem se dozvěděl, nebo jsme zjistili všichni, že má 108, tak jsem říkal, no ty budou válcovat demokratický, nedemokratický, zkrátka to budou válcovat jak parní válec a taky to válcujou. Dostali se tam organizovaný zločin, který se zhmotnil ve sdružení STAN. Podívejte se, kolik lidí tam mělo problémy s organizovaným zločinem. Nikomu to nevadí, nikdo z nich nerezignuje. Předseda té partaje je ministrem vnitra, ale co se začalo dělat? Okamžitě se začalo přitvrzovat proti opozici, přičemž paní Pekarová a paní Richterová několikrát veřejně prohlásili hned po volbách, že je potřeba jakýmkoliv způsobem zakázat SPD. A teď si vezměte, že oni čekají od samého začátku volebního období do dnešních dnů, tak pětikolka, která má 108 a ovládá stát, tak, a teďka i za pomoci prezidenta Zemana, tak čekají na jakoukoliv chybu SPD a Okamury, aby je mohla za tu chybu jako extrémisty, xenofoby, nejdřív to byli xenofobové, fašisti, a já nevím, co ještě ty přídomky jim dávali, ale zatím to ještě nebylo takové, aby ten soud je mohl zrušit. A teď si představte, kdyby při tom pitomém hlasování, který je už rok staré pomalu, a pořád to tady ty někteří lidi úmyslně to opakují, tak se SPD zvětšinově zdrželo hlasování. Každý normální člověk, nikoliv debil, anebo zločinec, který to dělá záměrně, anebo tupec, který tomu nechce rozumět, tak každý normálně uvažující člověk ví, že jestliže se ta partaj zdržela hlasování, tak návrh nepodpořila. A jsme u toho. Skoro rok se to tady vomílá. Proti SPD, protože tady je snaha SPD zničit, vytlačit, zakázat. Teď máme poslední šanci. Jaroslav Bašta včera jasně opakoval, já jsem se schválně na to ptal, znova to opakoval, říká to veřejně, že pokud by se stal prezidentem, tak po dohodě s ústavními právníky, kteří by tam dali tu formulaci tak, aby nebyla napadnutelná, odvolá podle článku 62 ústavy tuto vládu, tohoto premiéra, tuto vládu. Co se bude dít potom? By se museli vyhlásit předčasné volby, to je celkem jasné, ale jak by ty volby dopadly, by byly zase jenom na nás, na národě. Ale je to jedna jediná podmínka. Musel by se Jaroslav Bašta stát prezidentem této republiky. Já neznám lepšího, čestnějšího člověka, než je Jaroslav Bašta. A přesto se tady najdou lidi, a teďka hovořím o tom včerejším telefonátu pana posluchače, myslím, že Michala z Brna, nebo tak nějak Martina, nevím teďka přesně, který se ptal, proč ten Koller tolika nadává. Víte, já právě, proč jsem se takhle ze široka rozhovořil? Já jsem toho názoru, že 33 let po změně režimu je už nějaké vzpomínání na hříchy předlistopadové pasé. Já jsem osobně hovořil s člověkem, který není ve veřejné sféře, který už je dneska v důchodu, ale živil se normálně, slušně a sám po 89., který se přiznal, že byl členem STB. Teď už si nepamatuju, která zpráva to byla z toho STB, ale byla to zpráva, která měla za úkol vysílat své spolupracovníky, tedy tajné policisty, do zahraničí, kteří by prováděli pro Českou republiku nebo Československo tehdy průmyslovou špionáž. A tak konkrétně ten člověk, se kterým jsem se bavil a kterého nebudu jmenovat, protože by měl problémy, tak tomuto člověku se podařilo přinést systém barevné televize. My jsme ji se snažili v Československu, podle jeho slov, vytvořit, chyběly by nám nějaký, protože ten západ byl na tom dál,
on to získal, přines to do Československa a díky tomu se u nás začaly potom vyrábět barevné televize. Nejdřív jsme je dováželi z Ruska, potom jsme začali vyrábět svoje. I toto byli estebáci. A tak jsem se o nich nechtěl bavit. A teď se podívejme, co... Řeknu ještě jinak. Teď mluvím o panu Kollerovi. Já jsem už prohlásil jednou, že se nebudu o něm bavit, protože to už jsem řekl všechno, co jsem chtěl. A teďka jsem já osobně v situaci. On neustále v jakémkoliv pořadu, v jakémkoliv médiu, kdykoliv někde hovoří, kde ho čtou lidé, nebo poslouchají, nebo vidí, tak se lživě, prosím pěkně, lživě opírá do Okamury, do SPD, teď dokonce do Jaroslava Bašty, když říká, že to je chameleon a já nevím, špatný člověk, a on mě říká na to kapal a já nevím, co ještě, vylezené lži. A já jsem si říkal, do paroma práce, proč on může beztrestně, protože já ho nebudu žalovat, to nemá cenu, já už budu tak lítat po soudech a ještě v tomhle tom, ale on si to může říkat na tu svoji držku a já o něm nebudu mluvit? No tak to tedy ne, ať se vám to některým líbí nebo ne. Takže, i když to nedělám rád, vážení přátelé, dostal jsem informaci o tom, dvě informace od našich posluchačů, kteří jsou takzvaní badatelé po internetu, umějí to hledat a nalézají. Jeden ten posluchač mi napsal, že během působení, zaprvé teda, že to říkal včera Jaroslav Bašta, který byl po 90. roce šéfem těch tajných služeb pod vládou, že vojenská kontrarozvědka byla součástí páté zprávy STB. To za prvé. Za druhé, členem vojenské kontrarozvědky nemohl být člověk nestraník. Musel to být člověk, člen KSČ a musel to být člověk, který pracuje v KSČ aktivně. To za prvé. Takže mě člověk, který byl v vojenské kontrarozvědce, kontráši, kdo byl na vojně ví, co to znamenali kontráši, komunista jak kovanej, mě bude říkat na to kapal. Člověk, který byl minimálně v jedné misi NATO v Iráku a bral za to od NATO a od Američanů peníze, mě bude říkat, že jsem NATO kapal, když jsem bránil pravdivé a logické hlasování SPD ve sněmovně? Nevážení. To je záměrná lež a teď ze dvou důvodů. Taky otázka, dneska jsem dostal otázku na mailu, proč to Koller dělá. Za prvé, jeho ego nebylo naplněno, protože ho SPD nikam neprotlačilo a on dostal nabídku, že když bude se sestavovat nějaká vláda, že dostane ta vláda odborníků, že dostane místo ministra. Nedostane. Nedostane. Na to dám krk, jakože mám jenom jeden. Jenomže on otočil a musí teď poškozovat SPD, protože SPD je velkým nebezpečím i pro takzvané vlastenecké strany, které vůbec nejsou vlastenecké, jenom se tak tváří a jenom se tak prezentují, jenom proto, že se jejich představitelé opět s ohromně vysokým ego nebo egem chtějí dostat do funkcí. A tak jsem dostal nejdřív mail o tom, že v době působení pana Kollera v vojenské kontrarozvědce podal celkem 250 zpráv svému ústředí na STB o svých spolupracovnících, nejenom ve VKR, ale i u vojácích, útvarech, kteří si například dělali vtipy, když zemřel Brežněv, ale na takové každé. To znamená, že tam se někdo řekl mezi vojákama vtip, on se to dověděl, ono udal. 250 udání. Samozřejmě to nemůžu ověřit, tuto informaci, ale mám tady, a teď poslouchejte pozorně, co je to za člověka, a zase si musím posypat popel na hlavu, že jsem ho tady měl takovou dobu, nepřišel jsem na to. Mě to teda nezajímalo, jo? Ale když on si lže vůči mě a neustále mě napadá, tak je boží právo se bránit. A přírodní. Tak vážení, poslouchejte, ono to je malé, já to musím číst pozice blízka. Martin Koller
původní název. Protokol registraci spisů důvěrníků zaveden dne 6.4.1981 oddělení VKR při KVS Praha registrační číslo 71661 krycí jméno Tank, příjmení Koller, jméno Martin, datum narození 2.7.1955. Takže další protokol registrace svazku tajných spolupracovníků. Den zavedení 20.3.1981. Oddělení VKR při KVS Praha. Propagační registrační číslo 71661. Krycí jméno Tank, Koller Martin, narození stejné. Další protokol registrace agenturních svazků prvního odboru. Zaveden dne 20.12.1979. Registrující útvar SAO3, správa SNB, registrační číslo 71661, krycí jméno Tank, Koller Martin, na to je všechno stejné potom. Další protokol registrace agenturně operativních svazků. Zaveden dne 19.4.1979. Odbor VKR 4. armády. Registrační číslo 71661. Opět jméno krycí Tank. On byl tedy ten Tank krycí jméno pořád. Takže jdeme dál. Protokol registrace agenturních svazků. Zaveden dne 13.5.1972, oddělení VKR 9 tankové divize. Registrační číslo 71661 Martin Koller. Další protokol registrace agenturních svazků. 23.1.1980, oddělení VKR VU 6184 Tábor. Registrační číslo 71661. To registrační číslo je pořád stejné, protože se jedná o stejného člověka. Opět se jmenoval Tank, krycí jméno, a opět to byl Koller. Další. Protokol registrace agenturních... protokol registrace svazků spolupracovníků. Rozsah 7991 až 71680, to je číslo. Registrace zavedena 6.5.1976. Oddělení SAO, správa VKR, VVO. Stejné registrační číslo. Další protokol registrace svazku spolupracovníků. Je to protokol registrace agenturně operativních svazků. 25.1970. Správa VKR oddělení velitelství západního vojenského okruhu. Opět to je tentýž člověk. Další protokol registrace spolupracovníků. Rozsah 70991 až 71660. 5.8.1976 SAO, správa VKR VVO. A další archivní protokol agenturně operativních svazků MSVKR, rozsah 60188 až 65271 7.12.1989. Třetí zpráva SNB AIPO. Tank Martin Koller. Vážení přátelé, tak jestli tady podle dál tady mám ofocené svazky archiv bezpečnostních složek. Mám tady tohle to je vytištěné, co jsem čet, a teď mám tady k dispozici a k nahlédnutí eventuálně ofocené svazky vlastnoručně podepsané tímto člověkem. Všechny tyhle ty protokoly, které se vám tady čet, mám teďka tady ofocené a jeho podepsané. Je jich tady ještě mnohem víc. A jsou tady i svazky, jsou tady i složky lidí a jmen,
které udal. Například tady je tady podpis a tohle to všechno. Horvát, Zavilák, Luštěnec, Bednár, Bílek, Pazdera a další, vážení. To jsou lidi, kteří, které, a to ty zasky, já tady mám ofocené taky. Takže, znova říkám, nechtěl jsem o Kollerovi mluvit, protože člověk, který vrdlo lže a vědomě lže, tak mi za to nestojí. Ale jestliže on neustále, a včera nebo převčírem jsem dostal další maily z dalšího pořadu, kde si otírá tu svoji špinavou, estébáckou, udaveckou hubu o mě, tak jsem se rozhodl, že tyto svazky, které jsem dostal, a děkuju za to, tomu nebudu jmenovat, ale tomu člověku, který mi je poslal, je to náš posluchač, věrný posluchač, tak jsem se rozhodl, že to přečtu. Abyste všichni věděli, co je zač. Abyste všichni věděli, zda se mu má věřit nebo nemá věřit. A teď řeknu ještě jednu věc, a to mě taky hrozně moc zklamalo. Vy jistě víte, a říkal jsem to tady poměrně častokrát, že moc nevěřím takovým těm náhle se objevivším vlastencům, kteří najednou dělají všelijaké akce, demonstrace a tak dále a tak dále. Takže jsem říkal, že jim moc nevěřím, protože o nich nic nevím. Kdybych byl býval tento svazek věděl před 8 lety nebo před 7 lety, tak by pan Koller u mě nikdy nevystoupil. Protože já kašlu na to, jestliže někdo dělal průmyslovou špionáž ve svazku STB pro Českou republiku, a nebo jestli byl nějaký jiný, když cestoval do zahraničí, tak to musel podepsat. Ale jakmile bych se dozvěděl, že ten, který člověk jednou jedinkrát někoho udal, tak by u mě neměl ani vteřinu. Ale právě protože jsem se chtěl povznést na tak starou záležitost, tak jsem to nekoumal, ani jsem to nepředpokládal. Já jsem věděl, to se sám přiznal Koller, že byl u Vrkounu, tedy u kontrášů. Věděl jsem, že byli součástí STB, ale byl voják. Ale nevěděl jsem, že udával, a nevěděl jsem, že STB podepisoval tolika svazků. Takže vážení, teď se vrátím k tomu. Když pan Vrábel a pan ten druhý Jiří Havel udělali tu první demonstraci, tak jsem jim fandil. Byla to největší demonstrace od listopadu, když nepočítám zaplacené demonstrace k milionu chvílek. A byla to demonstrace pro vlastence. Byly to demonstrace, kde vystupovali odborníci, kterých se velice, ale velice vážím. A pak jsme se dozvěděli, že se tam jednalo taky o peníze. A nakonec se ukázalo, a teďka s mým překvapením, že pan Ladislav Vrábel měl vůči Jiřímu Havlovi v mnoha věcech pravdu. Teď to teprve zjišťuji. Takže se Ladislavu Vrábelovi dostatečně omlouvám a dám mu to osobně i vědět. Takže například Jiří Havel, který v podstatě oblbnul Zdenka Chytru, tak vystupoval i v našem rádiu. Ale vystupoval u Zdenka Chytry. Protože Zdenek ten tady není tak orientován na to Česko. Nemá ty informace. Tento člověk právě dělal s Kollerem pořad a přitakával mu na zvracení Kollera na Baštu, na Jaroslava Baštu, na Tomia Okamuru, na celé SPD a na mě. Kdyby byl pan Havel skutečně vlastenec, tak by to nepovolil. Tak by se s Kollerem o tom nechtěl bavit, nebo by to nevysílal, neodvysílal. To je jedna věc. On to vysílal a přitakával. Druhá věc. Naše posluchačka, skvělá ženská, Katarína Benke, ve spolupráci s Mirkem Suchopárem, oba dva si je poslouchají, zdravím, jsou to skvělí lidé, rád bych se s nimi osobně setkal, protože se snaží nám třem pomoci, stejně jako celému spolku Svobodné rádio, který je obžalovaný taky a bude souzený, ten spolek. Tak ta dostala nabídku od pana
Havla, aby ji vystoupila, a ona se ho zeptala, aby podepsal petici abonátů, petici pro abolici pro nás tři, kterou paní Katarína Benke s Mirkem Suchopárem odnesli přímo na Pražský hrad do kanceláře prezidenta republiky, aby to nebylo přes nějaké podatelny a přesto, tak to tam odnesli osobně. A to ani jeden, ani paní Katarína, ani Mirek nejsou Pražáci, ale bydlejí poměrně dost daleko od Prahy a neváhali tu cestu absolvovat. Pan Jiří Havel se pod tuto petici a podpořit nás, obžalované, v politickém procesu odmítl připojit, odmítl nás podpořit, na rozdíl od pana Vrábela, který nás podpořil i ve svém videu. Pan Jiří Havel nepodporuje ani Jaroslava Baštu, na rozdíl od Ladislava Vrábela. A já jsem se pak dověděl, když jsem začal o tom pídit, že pan Ladislav Vrábel se mě, teda Ladislav Jiří Havel, se měl podílet na administrativních pracích nějaký propagaci, já nevím, co milionu chvílek. A tam zřejmě viděl, kolik tam chodilo peněz panu Minářovi, který si z toho postavil, nebo stavil barák, jel na luxusní dovolenou, koupil auto. A proto se vrhli tady na ty demonstrace, zaplať pánbu za ně, aspoň vláda viděla národ, jakým má smýšlení, ale pak z nich od samotných dvou vyplnilo, že se tam jednalo taky o peníze. Takže já tady jenom chci ještě říct důvody, které vedly. Dostal jsem taky maila od jednoho našeho posluchače, který říkal, tak jsem si pustil pořad s panem Kollerem koncem srpna, začátkem září a teďka ten pořad, kde prásknul těma dveřma a utek z vysílání, a ten člověk mi tam psal, ten posluchač, že se nebudu jmenovat. Já jsem si myslel, že to byli dva různí lidé. Za necelých půl roku to jsou nebe a dudy. Otočil o 180 stupňů jako na obrtlíku. A teď vám řeknu jiný příměr. Nesouvisí s tím tak, co se týče ani významu. Protože byla tady kdysi dívčina, která pochybné pověsti, která se jala organizovat, měla organizační talent, organizovala v roce 2015-16 demonstrace. Jmenovala se Hašková a brala tam všelijaké různé lidi, kteří se do dneška prezentují jako skvělí lidé, například biskupy Timoteje a Metoděje. No a pak tam brala i lidi, kteří tedy potom byli umlčeni a už tomu té policii nevadili. A jak ji umlčeli? No řekli, že ji zavřou a seberou jí kluka do ústavu syna, který ho má, pokud nebude dělat ty demonstrace v tom nadiktovaném smyslu. V tom nadiktovaném smyslu. Ty demonstrace ztratily potom úplně význam, přestali tam chodit lidi a ta paní se vytratila. Samozřejmě vytratila se s velkými dluhy. Nesplácela peníze, jak si půjčovala a tak dále. Žila na vysoké noze, nechala se třeba vozit z Prahy do Jablonce taxíkem. No, teď na to měla. A já si říkám, je to taková skládanka. Pan Koller mi v létě přiznal, že byl na výslechu u policie kvůli pořadu u mě a že je tam seřval. Jenomže krátce na to, po tom, co mi to řekl, tak už přestal analyzovat vývoj války na Ukrajině. Vždycky jsem chtěl na tu analýzu války na Ukrajině, jako to dělal předtím, a on z toho vždycky utekl a začal se tady zabývat politickou scénou tady u nás. Já ho původně bral jako vojenského analytika odborníka a on se potom úplně převexloval na komentátora a kritika každého na naší politické scéně. Po té návštěvě těch policajtů. A teďka najednou takhle otočil. Není to jeden z dalších důvodů, proč otočil? Za beztretnost? My jsme před soudem, on ne? Jsou to takové mozaiky. Ale prosím vás, hovořím o tom jenom proto,
že mě neustále napadá, neustále lže, vyloženě lže, lže o Jaroslavu Baštovi, o kterém prohlásil, že je politický chameleon a převlékač kabátů. Bože můj, člověk, který byl v několika svazcích a teďka je vlastenec, ten nepřevlékl těch 6 nebo 7 kabátů. To je jenom, kdyby Koller o mně přestal mluvit, tak už o něm mluvit nebudu taky, protože u mě tady skončil samozřejmě a taky měl velkou poslechovost. A když to srovnáte s poslechovostí teďka, co tam má na těch jiných pořadech, tak je to taky nebe a dudy. Takže vážení přátelé, já nejsem člověk, který by se neustále někomu mstil, ale nejsem člověk, který by si něco nechal neustále líbit, nějaký urážky. A on mě, a tím i Svobodné rádio, neustále uráží. Neustále opakovaně uráží. On člověk, který v NATO sloužil, který udával lidi, o mě bude říkat, že podporuju NATO. Já, který proti tomu bojoval od svého vzniku. Psal jsem proti tomu články. To je jedna věc a druhá věc. On si vymýšlí a za druhý si nezíská síly od boku a nekontroluje si fakta. Já tady jsem ten fakt přečetl, bylo to, mám to tady zdokladované, ofocené, takže to bylo jenom kvůli tomu, že se Koller do mě neustále opírá. Když se po mně přestane opírat, přestane na a další věc, pamatujete se, co říkal před komunálními volbami, že je potřeba, aby tam bylo hodně lidí, aby tady ta pětikolka aby nevyhrála taky v komunálních volbách. To říkal. A já jsem si to nedávno poslechnu z léta. A co říká teď? Nechoďte volbám. To už je předem daný, nechoďte k volbám. Komu to vyhovuje, aby lidi nechodili k volbám a nevolili vlasteneckého kandidáta? Komu by to vyhovovalo? Generálu Pavlovi. A co mu slíbil generál Pavel plukovníkovi Kollerovi? Nějaký kšeft? Nějaký místo? Nevím. Nevím, můžu jen spekulovat a to nechci, ale tady jsem měl, tady vidím jenom, teďka mi přišla další mail. Dobrý den, pane Kapole, posílám odkaz, že se Martin Kollem opět naváží do vás, Tomia a pana Bašty. Takže vidíte, jak mi to posíláte? Tady to jsem vám jasně řekl. Jasně jsem vám řekl a mám na to důkazy, které tady mám uložený, písemný důkazy a ofocený důkazy, které se nedají popřít, co byl pan Koller zač. A tenhle ten člověk bude mně něco vyčítat. Já se na rozdíl od něj nemám moc za co stydět. Já jsem za celý život nikdy nikoho neudal. Já jsem za celý život nikdy nikoho nepoškodil úmyslně, a nikdy jsem neudělal jedinou věc s úmyslem někoho poškodit, zničit, zlikvidovat. Pokud ten člověk nesnaží o to též vůči mně, pak se bráním. Toto, prosím vás, berte jako moji obranu. A protože nemá cenu jenom povídat, proto jsem tady uvedl ta fakta, čísla, data. Tak, vážení přátelé, já se zase musím omluvit, že jsem tady celou hodinu skoro hovořil, ale vyprovokoval mě k tomu včerejší dotaz pána, který se divil, proč pan Koller nadává na pana Baštu. On ho neviděl nikdy v životě. A takže použiju rétoriku pana Kollera. Kdo ho platí? Kdo ho platí, že takhle najednou mluví? Že takhle mluví o člověku, který je čistý jak sníh, který se nemá, mám na mysli Jaroslava Baštu, který se nemá za co stydět. Kdo ho pomlouvá? Udavač. Několikanásobný estébák. Lhář. Znova a na závěr, je mi velmi líto a jsem sám na sebe naštvaný, že tyto informace jsem si o Kollerovi nesehnal dřív. Kdybych si je byl sehnal, a už mě zarazilo tenkrát ze začátku, když začal dehonestovat v nějaké televizní debatě Marka Obrtela a de facto Marka Obrtela odehnal od té Národní domobrany. Marka Obrtela si vážím
A i přesto, že kandidoval za Volný blok, se kterým jsem nesouhlasil, a možná i to je důvod, proč Marek Obertl ke mně nechce chodit, ale já jsem proti Markovi osobně neřekl ani slovo a vážím si ho dodnes. Byl bych rád, kdyby změnil názor, ovšem nemůžu nikoho nutit, ale Koller byl první, který ho začal dehonestovat. Jsem zvědav, kdy si začne vymýšlet lži na pana Jaroslava Števce, který na rozdíl od něj používá fakta. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání. Já jsem se moc rozhodoval, jestli o tom vůbec budu mluvit nebo nebudu mluvit, ale nakonec jsem se rozhodl, že ano, protože tato fakta je potřeba zveřejnit, co jsem udělal, aby bylo vidět a slyšet, a vy všichni, kteří jste nás teďka poslouchali, tak můžete říkat těm příznivcům Kollera, že toto je pravda, já to tady mám. Tak a teď se budeme věnovat ještě poslední věci, a to je nutnosti volit Jaroslava Baštu. Dostal jsem taky dotaz, jestli paní Alena Vitásková nepodpoří pana Baštu převolvá. Dneska máme třetího, to znamená, že za 11 dní jsou volby a zatím paní Alena Vitásková mlčí jako hrob. Neslyšel jsem jediný její výraz pod řekl bych, vystoupení a oznámení, nějaký výrok od té doby, co se vzdala té kandidatury. A já pochybuji, a teď je to moje spekulace, nemám to od ní zjištěné, ona se se mnou nebaví, nebo nechce bavit. Takže, protože byla na konkurenčním rádiu, kde mě pomluvili. A je to její vina, já jsem o ní taky dvakrát nestál, protože jsem mi moc nevěřil. Ale ani jednou jsem neslyšel to, co by bylo zcela běžné, když se hlásila k vlastenectví, aby podpořila Jaroslava Baštu. Odpovídám na otázku posluchače. Nepodpoří. Protože z kuloárů, a opět to mám z kuloárů vysoce postavených lidí, které nemůžu jmenovat, protože by z toho měli průser, vím o tom, že to odstoupení nebylo kvůli těm 100 tisícům, jak říkala, ale kvůli tomu, že Hrad, tedy Zeman, je dohodnutý, že podpoří v prezidentské kampani Babiše, a protože se paní Vitásková s Zemanem přátelí, takže by brala hlasy Babišovi, tak se toho vzdala a za to jí bude slíbeno nějaké pěkně placené místo v hradním nebo ve státní správě, pokud by se Babiš stal prezidentem. Takže myslíte si, že by mohla podpořit Jaroslava Baštu ani náhodou? Jestli se tak stane, a už je málo času, tak to bude z mého pohledu zázrak. Takže to byla odpověď jenom na otázku, kterou jsem tady dostal. A teďka už si, vážení posluchači, pustíme, za chviličku bude 8 hodin, tak si pustíme nějaký ty písničky, no a protože to bylo téma, které bylo otřesný a nerad mám tato témata, tak pustím člověka, který je na tom podobně jako já, z policejních hledisek a z hledisek sluníčkářů a vůbec toho establishmentu a těch idiotů, co jim věřejí, těhle ty vládě. Pustíme si pár písniček Tomáše Ortela. No a vy, vážení posluchači, můžete psát dotazy na všechno možné, na SMSky, na telefon 731 720 756. No a ve čtvrt na 9, až se zase vrátím do studia, tak můžete i volat a můžeme se o tom popovídat. Takže to je ode mě dneska všechno. No a já se budu těšit na vaše dotazy a na vaše telefonáty ve čtvrt na 9. Tak máme po přestávce. Ještě jednou vás tady vítám. Přeji všem ještě jednou dobrý večer. No a hned se podíváme na SMSky, kterých se tady vyrojilo poměrně dost. Takže první SMSka přišla už
odpoledne tomu dnešnímu pořadu. Dobrý večer, pane Kapale. Bylo by úžasné, kdyby paní Vitásková ještě před volbami vyzvala svoje příznivce, aby podpořili pana Baštu. Mluvil jste o tom s panem Okavorem nebo naším prezidentským kandidátem, Pavel Sklenář Turnov. Pane Pavle, nemluvil jsem o tom, protože mě to ani nenapadlo, abych se přiznal. A na druhou stranu jsem v první hodině mluvil o tom, aniž bych vaši SMS-ku četl, že jsem měl takový mail už předtím. Já pochybuju, že by to paní Vitásková udělala. Kdyby to chtěla udělat, tak už to udělala opakovaně, aby pomohla panu Baštovi. Teď jsem dostal mail, jsem přetl o přestávce od našeho posluchače, který o mě začíná pochybovat, protože prý kopu za mrtvolou, a to je pan Jaroslav Bašta, že tím, že tady horuju pro volbu pana Jaroslava Bašty, tak v podstatě ubírám hlasy panu Babišovi. No tak jestli ten pán posluchač chce mít za prezidenta člena Aspen institutu a člověka, který v podstatě jde proti našemu státu, proti našim lidem, no tak pak o mě pochybuje správně, protože já toho člověka volit nemůžu a nebudu. Tak první telefon. Dobrý večer, počkejte, já jenom... Tak, teď už se můžeme slyšet, jsem to zapnul. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopá. Já vás zdravím, rád vás slyším, pane Mirku. Já děkuju. Já bych chtěl vám, celému rádiu a všem vašim posluchačům popřát do roku 23 alespoň trochu klidu, alespoň trochu pohody. No to asi nebude, já vím, ale musíme být hodně silný. A jestli můžu, tak jednou takovou informaci pro vaše posluchače. Ke konci roku bylo na transparentním účtu 120 000. A my jsme, jak se vzpomněl, my jsme s Katkou odesli ty podepsané petice na hrad a my v těch peticích pokračujeme dál. Děkuju. Takže ten, kdo má chuť se ještě připojit a podepsat petice, tak vše se může dozvědět na petrbudeš.tv.cz. A já nemám rád velký slova, asi neumím mluvit, ale nevím, jak bych co nejupřímněji poděkoval všem, kteří podepsali abolice, kteří přispěli na transparentní účet. Víte, pane Kapale, za mě to je trochu takový zázrak. Neumím to popsat jinak. No. Těžko se mi o tom mluví, no. Ale mám s tou obrovskou radost, to mi věřte. A ještě poslední větu, jestli můžu. Vy jste zmiňoval tom, že teda bude ten 1. února, že bude soud. A já bych všechny posluchače, všechny příznivce poprosil, požádal o to. Ten, kdo bude mít čas, chuť, prosím, pěkně přijďte do Prahy a podpořme ty naše tři mušketýry, nejenom teď už finančně, ale podpořme je i morálně, ať je nás tam u toho soudu co nejvíc. Ať ukážeme naší, no to už se nedá říct vláda, zrádcům, vlastně zrádcům, že se umíme bránit a že umíme bránit skvělé lidi. To není jinak. My to samozřejmě budeme natáčet na kameru, takže bude z toho záznam. Takže ještě jednou, vážení posluchači, děkuju všem za to, že jste podepsali abolice, že jste přispěli na účet a těším se 1. února na to, že se s některými s vámi určitě setkáme v Praze. Děkuju pěkně. Já jenom, pane Mirku, dodám, že to je na Praha 1 ovocný trh, okresní soud. Tak děkuju moc. Čtvrté patro. Vy jste tam probíral pana Koleda. Já řeknu jenom jako jednoduché řečení. Víte, někdo je víc, nežli je, a nikdo není ani tolik, co je. Jiný přirovnání nemám, pane Kapale. Jo, to nejde prostě. V tom člověku je, z toho člověka čiší zlost, nenávist, zloba, a já nevím proč, protože nebudu se o toho pouštět, necháme tohle, jsou příjemnější témata. Pane Kapale, nebudu zdržovat. Ještě jednou vám děkuju za všechno, co děláte pro nás. My máme děkovat, ne vy. Já děkuju za to, že vy a Katarína jste se do toho tak vehementně obuli a další, protože mě to těší už z jednoho prostého důvodu, že nejsou všichni lidi v té časí České republice mrňavé ovce. Přesně tak, to máte pravdu. A já z toho mám obrovskou radost a vy jste to teď řekl za mě, protože máme ještě pořád lidi, kteří mají hlavu a srdce na správném místě. To není jinak. Je to tak, ano. Ale přesně, ještě přece bych měl jenom jeden dotaz, pane Kapale, jestli můžu. Ano. Já mám někdy pocit, a možná se pletu,
že, my se, že český národ se umí sjednotit pouze tehdy, když se vyhraje na Gáno, nebo když byly povodně. Co je toho příčinou, prosím vás, pěkně? To je na další věc, můžeme o tom někdy si popovídat, jako až bude víc času. To je, prosím vás, syndrom všech malých národů. Že malé národy nejsou hrdé národy, právě protože jsou malé a tu hrdost si nedokážou uplatnit vždycky a při každé příležitosti. A já je přirovnávám k takovému stromku. Když přijde velké vítr, ten stromek se vohne, ale nevyvrátí. A já věřím, že český národ je takový stromek a že až bude nejhůř, ten vechyr, až bude nejhorší a to se teď na nás řídí, takže se ohne. Ohne hřbet, ale nakonec se přece jenom zvedne a já věřím, že se zvedne teďka při volbě Jaroslava Bašty. To určitě, to určitě. Já teda poslední větu volím pana Baštu, to je jasný, to nemá cenu komentovat. To... Ano, tak jo, díky moc, pane Suchopáne. Děkuju pěkně, děkuju úctivě, hezký večer všem posluchačům vám a děkuju mnohokrát. Naschledanou. Naschledanou. Takže já ještě děkuju za tu snahu panu Suchopárovi a paní Benké. Protože jsou to opravdu skvělí lidé a znova říkám, rád bych se s nimi někdy setkal osobně. Tak jdeme na další SMS-ku. Vážený pane Kapale, je mi líto, že se o vás otírá pan Koller. Ten, kterému jste poskytoval mediální prostor, plive na vás na SPD, na Jaroslava Baštu a zviditelňuje hnusáka Babiše. Tenkrát mu byla SPD dobrá. Je to hnůj a zapronec. To je můj postoj a nemusíte se k tomu vyjadřovat, posluchač René. Pane posluchači René, proč bych se k tomu nevyjadřoval, když vám musím dát za pravdu a musím říci, že je to moje osobní selhání, že jsem, já jsem v něm tu nenávist pozoroval od začátku, ale myslel jsem si, že je to ta nenávist ke špatným věcem, jenomže on nenávidí zřejmě celý svět a je mu jedno, na koho útočí, hlavně, že útočí. Tak asi tak. Takže další telefonát vemu. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Kapal, dobrý večer, Antonín Bozděch Skladná. Já jsem vám chtěl zase poděkovat ještě za úplně jinou věc, nevím, neslyšel jsem pořád bohužel od začátku, ale chci vám poděkovat za vynikajícího Silvestra. No, za výběr scének a tak dále. Tak to neděkujte mně, ale to je, to dělal Martin Dukát. Tak jako díky tady jemu, jo, protože že jo, dříve, že jo, bývalo bezkonkurenční třeba Český rozhlas na Silvestry a tyhle ty veškerý média, jako rozhlas a televize, tak naprosto zklamaly a tady jako tady to bylo úplně vynikající. Takže jenom děkuju takhle. Takže jo, toto nás těší, protože Martin si s tím dal ohromnou práci právě proto, že říká, že tady všude jinde na tom mainstreamu dávají prd, takže abychom aspoň my si trošičku lišili, takže mě to těší to za Martina. Naprosto, úžasný. Děkuji vám, díky. Díky, mějte se hezky, naschle. Tak, jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapal. Máme poslední možnost k záchraně naší krásné země, rodiny, dětí a dalších generací. Děkuji, že jste otevřel mi oči ohledně pana Havla, tak to jsem nečekal, že je to takový gauner. A Koller, tam mám možná ráda Zdenka Chytura, poslouchala jsem ten rozhovor s Havlem a víte, zase další hajzlík. Je to strašné, je mi z toho zlé. Je z toho zlé i Zdenkovi Chytrovi. Já jsem se s ním o tom bavil, on to taky nečekal, ale je to tak, se stalo se, on je takový, jaký je. No. Další je SMSka, dobrý den, pan Kapole, nestálo by za to pověsit ty materiály o Kollerovi někam na internet? To by si každý mohl přečíst a také ověřit, že jsou autentické. Michal Praha, nemůžu to pověsit na internet, prosím vás, ale já je mám uložené a můžu je přeposlat. Jo, to je můžu přeposlat, když si vymažu toho, kdo mi to posílal, protože to utajený, tak... ale pověsit na internet to nejde. Tak to je pro pana Michala. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Srajmanová Ostrava, dobrý večer. Dobrý večer. Samozřejmě, že budu volit pana Baštu a dneska jsem si na profilu facebookovém pana Vrábela poslechla projev pana Bašty
a byl to projev opravdu státníka a prezidenta hodného České republiky. A byla jsem velice potěšena, že tam bylo spousta příspěvků a až na pár, bych řekla, všichni se shodli na tom, že to byl opravdu skvělý projev, odvážný, který ještě vlastně od žádného kandidáta neslyšeli. A neuslyšíme, paní Prajmanová. A neuslyší. Přesně tak. Ano, a jsem moc ráda, že pan Vrabel všemožně pana Baštu podporuje. A dneska od 19, poslechnu si to ze záznamu, od 19 hodin měl pan Vrabel s panem Baštou rozhovor. Tak vidíte, já jsem tady měl pana Baštu včera. Já jsem to poslouchala. O přestávce jsme ten projev vysílali i my. Ano, to já jsem právě neslyšela, a tak jsem si to poslechla tam a ten projekt byl opravdu skvělý. Ano, byl prostě. skvělý. Máte pravdu. Ano. Takže držíme palce panu Baštovi, já už jsem úplně z toho nervózní. není divu. Tak jo, díky moc. Tak jo, a hlavně do nového roku přeji hodně zdraví vám i všem posluchačům. Ano, to je potřeba. Vám taky hodně zdravíčka a štěstí. Ano, děkuji moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Tak další SMS-ku vemu. Tady. Pěkný večer, pane Kapal, do nového roku vám a celé rodině přeji pevné zdraví. Co se týče pana Kollera, už není žádný vojenský analytik. Pořád všude opakuje to samé a nic nového neřekne. Je mi ho líto. Jdeme do voleb za pana Baštu. Věrná posluchačka Vlasta. Víte, paní Vlasto, děkuji za tu SMSku. Ono pan Koller nechtěl už dělat poslední několik pořadů, už nechtěl dělat to, kvůli čemu jsem ho zval, a to vojenskou analýzu. A já když srovnám jeho poslední příštětě rok, co u mě vystupoval, tak to už byl slabý odvar toho, co byl předtím, a když ho srovnám s dalším vojenským analytikem, panem Jaroslavem Štefcem, tak to je nebe a dudy, protože pan Štefec opravdu hovoří u mě v rádiu to, o čem jsme se domluvili, to znamená vojenské analýzy té válečné situace. A kvůli tomu já jsem taky chtěl pana Kollera, ale on toho vždycky utek a začal se vyjadřovat spíš jako aktivista. Tak máte pravdu. Jdeme další telefonát, aby se to odsoupalo. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimire, u telefonu Leoš Bucký, já vás taky zdravím. A prvně chci, když už je dneska dopisy posluchačů z interakcí, tak to využiju. A taky se připojuju tady k Mirkovi Suchopárkovýmu, přeju Svobodnému rádiu do nového roku hodně štěstí, hodně úspěchu a hodně posluchačů, protože děláte opravdu skvělou práci, a samozřejmě, že to 1. února to využiju a kde budu mít možnost po dlouhé době se s vámi uvidit, takže vás přijdu do té Prahy taky podpořit. Děkujeme moc. A pane Vladimír, já jsem se teď díval tady do mapy, říkáte ovocný trh, že jo? Ano. A protože tady já právě vidím, že tady jsou obvodní soudy pro Prahu 1 a 7, takže to bude někdo sám, jo teda. Já nevím, je to Praha 1, já tady nemám po ruce tu adresu, jo, tam je těch soudů několik, ale je to ve čtvrtém patře číslo dveří, to já potom řeknu těsně před tím soudem, protože když to řeknu teďka, tak se na to zapomene, takže to řeknu až potom v dostatečné míře před tím soudem, kde před tím 1. únorem, kde přesně celou adresu tam řeknu. Dobře. Protože stejně, kdybych to řekl teďka, já to teda nevím, nepamatuju si to, tak no. Za ten měsíc by se to zapomnělo, tak to řeknu dostatečně před tím, aby to lidi si to pamatovali. A ještě jsem se chtěl, pane Vladimíre, zmínit o tím, co říkáte na to, že Maďarsko vystupuje z Evropské unie. Zatím nevystupuje. Bylo by to ideální, ale zatím ještě jsem nečetl o tom, že by vystoupilo. Nebo že by tam takové taky byly. Oni to jenom řekli jako možnost. No, tady já jsem dneska právě četl to, že parlament 2. ledna bude jednat o vstupu odchodu jako z Evropské unie,
a že no, poslední, jako to, že by to mělo být do května 2023 totálně ukončený. Ano, parlament o tom bude jednat, ale zatím ten výsledek toho jednání jsem se nikdy nedočetl. Jo, jasný, no. Takže abychom zase nedělali poplašnou zprávu, až to budeme svědět, tak to řekneme, až to bude ověřené, jo? No jasně, já to budu ověřovat dál a dál, protože já už jsem se totiž připojil i na maďarské média, takže... Ano, ano, až to tam bude jasně daný, 100% pak se to může říct. Teďka by nás mohli stíhat za šíření poplašné zprávy. Jo, jasně. Tak jo. Takže pane Božský, mějte se. Vy taky a opatrujte se. A držím pěstí. No? Ano, hlavně teďka musíme držet pěstí Jardovi Baštovi. Ano, přesně tak. Už mě tady běží na textu pro RDSC text podporující jako Jardu Baštu, protože tady v korupce se vykašlali úplně na to, že tady nikde nejsou žádné billboardy jako kandidáta jako na prezidenta republiky Jardy Bašty. No tak jsem to vzal trošku do ruky. To je dobře. Pochopitelně, protiprávně to je jasný, ale to mě nezajímá. A už to lítá prostě ve všech přijímačích, které mají RD systémy, jo, už je tam jinak. Dobře, takže děláte dobrou věc, dobrou práci, děkuju. Tak jo, opatrujte se, pane Vladimíre, a dnes držu ostatní. A dobrou noc. Dobrou noc. A taky hezký večer. Taky. To je výborné, co dělám. A jdeme dál. Pan Leoš Busky je opravdu aktivní člověk. Dobrý večer, pane Kapale. Prezidentský odborový kandidát Středula, který ho jako člen odboru nepodpořím, hodíme to panu Baštovi. Na svých sociálních sítích vztekle odpovídá dotazům na členství v Aspenu, že tam nikdy nebyl a ani tento institut nezná. Co vy na to? Díky, Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Když si dáte do internetu, pane Jiří, Aspen Institut, české oddělení, nebo český Aspen Institut, tak se tam pan Středula objeví. Já jsem se na to díval. Takže oni to říkají, jediný, kdo tam byl a viděl jsem ho na vlastní oči, tak byl i Andrej Babiš, ale ten potom, ne že by vystoupil z Aspen Institutu, ale stáhl odtamtud tu svoji vizitku. Když se to profláklo, tak to stáhnu, ale je tam taky. A Středula je tam taky a může říkat tisíckrát, že ne. Tak další otázka. Dobrý večer, pane Kapale. Udělal jste jedině dobře, že jste zveřejnil, co víte. Je dobré tyto informace mít, abychom měli přehled. A nevíte, prosím, pro zajímavost, jakou sledovanost mají ve vašem rádiu pořady s panem Števcem, třeba oproti panu Kollerovi? Mně osobně se pořady s panem Števcem líbí víc, protože pan Koller už byl ke konci na jedno brdo. Děkuji vám za vysílání i za důležité informace. S pozdravem Hanka, Praha 11. Tak pan Števec je taky hodně sledovaný, ale pořady, které měl pan Koller ještě předtím, než se zkazil, tak potom už taky ne, ale nejvíc sledovaný byl pořad, když tam hovořil velmi sofistikovaně pan Koller o těch, to bylo ze začátku té války, o tom ničení těch biologických laboratoří na Ukrajině, tak tam měl informace velmi dobré a to bylo nejvíce sledované. Takže asi takhle. Tak další telefonát vemu. Jinak pan Štefec je hodně sledovaný a je skvělý. Mně se taky víc líbí. Tak telefon, jestli se mi to podaří vzít. Dobrý večer. Dobrý večer, kamionák Václav Pícha. Pane Vladimíre, fotku s panem Babišem, ten institut bych ještě někde našel. Já jsem si tohle jako uložil někam. No. To je dobře, a já ne. Já vám ji když tak potom pošlu. Ano, ale budete hodný. Ale já to dám potom na Facebook, ale zároveň jsem vás chtěl požádat, ale už tam někdo se ptal, že ty materiály na pana Kollera nemůžete dát veřejně, je to škoda, že to nemůžete dát na Facebook, protože já vás budu bombardovat, dokud mi to nepošlete, já to chci vidět na vlastní oči. A ne, že bych byl nevěřící Tomáš, to já jsem až věřící, já vám věřím hodně věcí, ale bylo by lepší, kdyby to člověk měl prostě sám u sebe a mohl to lidem ukazovat. A jinak vy jste mluvil o té Katyní, to jsem si taky dohledal a našel jsem to na úlož to přímo tu zprávu. Takže můžou lidi takhle zkoušet hledat. Jinak bych potom vás
je to škoda, že to asi nemůžete z nějakých, nevím, jako autorský práva, nebo proč to dát na internet, nebo se to nesmí, já nevím, to já nejsem tak znalej. V současné době to dát na internet nemůžu, protože by mi to přitížilo u soudu. Aha, jasně, chápu, dobrý, v pohodě. Nebudu zdržovat, díky moc. A ještě jsem kontaktoval před novým rokem pana Mirka a hned jsem taky poslal žádost za vás tři. Vím, děkuji moc. Děkuji moc, pane Václav. Prostě takovýhle věci to není problém. To je třeba rychle konat. Takže jo, děkuji moc. Jo, mějte se a děláte skvělou práci a poslouchám, co můžu a snažím se to šířit, ale je to s lidma, je to hodně těžké. No. Ano, tak jo, mějte se, držte se, hodně zdravíčka do nového roku vám. Všem posluchačům a všem na Svobodném rádiu. Zdraví kamionák Václav Pícha z Anglie. Já vám přeju taky hodně zdraví a mějte se hezky. Taky, dobrou noc. Dobrou noc. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. No nemáte to lehké, tak pevné zdraví a nervy ještě pevnější. Je škoda, že levice také neudělala koalici a tak teď to schází. Jinak projev pana Bašty byl opravdu prezidentský, tak uvidíme ve volbách, jak je to s naším národem. Zdraví vás všechny v rádiu Michal 62. Ano, já už jsem o tom hovořil a znovu to zopakuji. Ono české přísloví říká, nebo ne, to není přísloví, je to úsloví, říká do třetice všeho dobrého a tyto volby jsou do třetice všeho zlého, protože předcházející dvoje volby dopadly pro český národ katastrofálně, vlastní vinou. Částečně vinou tedy Rychetského vlády a establishmentu, ale částečně i vinou našeho národa a našeho voličstva, tak jenom chci věřit, že se nenaplní to do třetice všeho zlého a že tento národ nedopustí, aby poslední šance, jak trošičku zabránit sešupu do nicoty českého národa a do neskutečné bídy, je zvolit pana Baštu prezidentem. Takže asi tak. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Martin Jeníček, Praha 10. Já jsem vám chtěl za všechno strašně moc poděkovat, jsem váš dlouholetý posluchač, volám teda prvně. A obdivuju vás, jak máte silný nervy, já se snažím lidem vysvětlovat, jak to všechno je a daří se mi strašně málo. Jsem teda cholerik, takže dlouho nevydržím, ale chtěl jsem vám říct, obdivuju strašně a držím vám palce a přeju vám strašně moc štěstí, pane Kapale, jste skvělý člověk. Děkuju moc, víte. Ono, když děláte tuhle práci, tak ty nervy musíte držet na úzdě. Mám, někdy musím říct, že mám taky co dělat, abych se udržel. Hlavně... Tak já bych na to neměl, já vás obdivuju strašně. Jako je to bomba. Snažím se dělat hodně, vyvěšuju plakáty, rozesílám po WhatsAppu projev pana Bašty, aby ho rozeslal jsem to asi 100 lidem po WhatsAppu, aby ho prostě volili ještě s nějakým mým dovědkem a snažím se dělat teda, co můžu a doufám, že to vyhraje. No, já taky doufám. Víte, ono, kdyby se podařilo a Jarda Bašta se dostal do druhého kola, ať už by tam byl s kýmkoliv, tak by měl ohromně velikou šanci. Já si myslím taky, že šanci má. Ano, věřím tomu, že... Já věřím taky pevně, věřím tomu. Tak jo, díky no, moc a díky za to, co děláte vy. Prosím? Že díky za to, co děláte vy, že se snažíte přemlouvat lidi. Děkuju moc. Já vám držím strašně, pane Kapale, palce a k tomu soudu přijdu. Dobře, k tomu díky. Soudu vás určitě podpořit a věřím, že to dopadne dobře, protože furt jako v koutku duše věřím, že ta spravedlnost vítězit prostě musí a že my Češi nepadneme. Prostě já tomu taky chci věřit a věřím, protože kdybych tomu nevěřil, tak nebudu dělat to, co dělám a neponesu tu kůži na trh. Víte, já mám dvě vnoučata, když vidím, že by z nich mohly být načipovaný otroci nebo něco podobného, to se mi vrčet. Jo? Jako no, to... přesně, je to tak, ano, je to tak. Tak pane Kapale, ještě hodně, jednou hodně štěstí díky. A zdraví a držím palce. Vám taky hodně zdravíčka a taky to štěstí, protože to štěstí je opravdu potřeba. Děkuju ano, moc. Ano, to potřebujeme. Taky děkuju, nashledanou. Nashledanou. Tak a jdeme dál. Něco to otevřu. Dobrý večer. Dodal bych k STB. V 80. letech jsem pracoval na vývoji pojítek pro složky ministerstva vnitra, zejména policii, také zdravotníky, hasiče a tak dále.
Embargovaný materiál a měřící techniku nám zajišťovali technici pod správou STB s kontakty do USA a podobně. Ti nikoho tady nepronásledovali ani neudávali. Právě oni hlavně byli ale perzekováni po 89. Tím se maskovalo krytí opravdových sviní, co i dnes ničí životy. Jirka z Pardubic. Pane Jirko, a právě s jedním z takových lidí jsem se bavil, který, jak jsem říkal, zajišťoval nebo zjišťoval přes té své kontakty, já říkal jsem mu průmyslová špionáž. Dělá to každý stát a dělají to všichni. A ti opravdu nikoho neudávali. Ti opravdu pracovali v utajení jako špioni průmysloví pro blaho této země. Takže ti, co udávali, a ti, co byli v té zprávě proti vnitřnímu nepříteli, tak jako to byli vrkouni třeba, tak to byli ty svině. To. A právě ti se maskovali, těch spousta uniklo spravedlnosti. Tak, další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Jdeme hned ven, předpokládám. Ano. Michal tady. Já bych měl něco k té volbě prezidenta, která nás teď čeká. Krátce a stručně. Vždycky, když zbaběli hlupáci začnou moc špekulovat, dopadnou špatně. Ano. Protože na to prostě nemají. Takže je lepší, aby se o to nepokoušeli. Další věc. Já nejsem volič SPD a mám jako proti této straně spoustu velice jako zásadních výhrad. A přesto to tomu Baštovi v prvním kole hodím. Protože Aspen, jedinej Bašta. Musel bych být debil, abych se rozhodoval mezi Aspenem. Tady je rozhodnutí Aspen nebo Bašta, žádné jiné není. Ano, přesně tak. Další věc. Je to starý chlap a blbej není. Když přijal tuhle tu výzvu, kdy bude bojovat proti větrným mlýnům a on ví, že to asi nevyhraje, protože ta jejich síla je opravdu velká. A tenhle starý chlap do prdele, do toho jde, mohlo mu to být absolutně jedno. On je zajištěný, on je v klidu, mu to mohlo být fuk, neví kolik let tady bude. Mohl si v klidu dožít, dělat svoje, sedět v parlamentu, občas odhlasovat. Do prdele, miliony zbabělců, kterým není ani polovina let jako jemu, tak se za něj nepostaví, když je to jediná šance, ať je jaký je, to je mi úplně jedno, ale je jediný, kdo do toho boje hergot šel a ještě ve svým věku. Teď bych se musel stydět, abych se nepostavil za něho, protože žádnej náš záchránce nás nezachrání, když my sami budeme sedět na prdeli a jenom hloupě špekulovat sem a tam bezcílně. Přesně tak. Žádnej takovej zachránce není, jo, který přiletí z kosmu a my budeme sedět jenom na prdeli a on nás automaticky zachrání. To je prostě blbost. A poslední věc. Všichni tyhle špekulanti by si měli uvědomit jednu věc. Tato šance je opravdu poslední. Ano. A teď řeknu to, co už je jediný, co se snažím jako lidma okolo bavit, protože je to banda blbejch tupounů, kteří vůbec neví, kde žijou. Pamatujte na jednu věc. Každý z nás dluží už tak možná 500 000 korun zahraničním bankám. Když rozpočtete dluhy, které nadělal jak ten slavný Babiš, kterého tady ty špekulanti pořád považují za menší zlo, tak Fiala a tak hromada lidí před ním, všichni Aspen samozřejmě, tak tyto dluhy dělají už dneska podle mého odhadu, co jsem tak zhruba jako, ono se to počítá blbě, jo, takže samozřejmě se můžu plít, ale v zásadě se nepletu. Takže všichni si připravte od malých dětí, které se teďka včera narodili, až po starce nad hrobem, tak 300 až 500 tisíc, spíš tak 500 tisíc. Až přijdou a klidně možná i už během letošního roku nebo příštího roku za váma zahraniční exekutoři, u kterých jsme zadluženi jako stát. A oni vám řeknou, bydlíte tady 4, navalte 2 mega, anebo za týden nastupte tady na zastávce s evakuačním zavazadlem a pojedete do nějakého lágru, kde budete makat na svoje dluhy. A okamžitě vám zabavujeme vaše úspory a majetek a stejně to nebude stačit. A jestli mi někdo tady tvrdí, jakože hlupáci to tvrdí, že my jako jednotlivci přece nedlužíme za dluhy, co nadělala vláda, tak si přečtěte vy idioti ústavu, kde je napsané, kdo je majitelem téhleté země. No, a to znamená, že za dluhy téhleté země ručí kdo?
No ten majitel ty země, a to jsme my, přátelé. A jestli myslíte, že nějakou zahraniční banku budou zajímat vaše domněnky, jestli je to správně nebo není správně, že vy budete ručit svým majetkem za nějaký stát, tak je to nebude zajímat ani na vteřinu. Oni prostě najdou toho, kdo ještě něco má, a toho zkásnou. A v téhle zemi už nikdo nic jiného nemá, než jsou to ty naše zahrady, chatičky, auta, baráky, jinak už je tady rozkradený všechno. Jo? Máte tak naprostou pravdu. A ještě dodám jednu věc. Dneska jsem už četl na mainstreamu, že vláda bude muset zvedat daně. Nenapsali jaké. Jenom, že bude muset zvedat daně. A protože jsme věděli to, co měli připravení Piráti, kdyby bývali vyhráli a proflákli to, proto taky prohráli, tak jsou to oni, přesně to, co říkáte, oni velké daně z nemovitostí. A budeme přesně tak, jak říkáte, budeme, no, prdeli. No, tyhle ty špekulanti si neuvědomují jednu věc, Babiš nehne ani prstem, ne. Ale ten pašta je jediná šance, jediná, že jim ten zákon nepodepíše, až napíšou, že budeme platit za ně. Babička někde na dědině bude platit za svůj domeček a kousek zahrádky se slepicema 150 tisíc ročně daně. Jo? Ano, a ano. A to by neuvědomili. Neuvědomili si to. Metry čtvereční, který mají, a to přibydou daně i za blbý auto a za všechno, protože jak říkám, my jsme tak zadlužený stát, ale tak, jenom ta sekira, co teďka Fiala dělá v rozpočtu, je 1220 miliard, miliardama 12 nul pro blbce, kteří si to nedovedou spočítat, jo, a jich 1220 plus 12 nul. Ano, je to strašný. Jo, ať si to viděli hlupáci, nebo spíš si to nechají někým vidělit, 10 milionama celých 700, což je počet obyvatel téhle země. Ne, pane Michale, to je počet obyvatel, ale uvědomte si, že se to nebude vztahovat zhruba na milion lidí, kteří tvoří český jakoby stát, počet obyvatel, ale nemají české občanství. To jsou ti Ukrajinci a další, tíhle ti lidi. Ty ne, to platit nebudou. Ne, 10 milionů 700 je podle posledního sčítání počet občanů České republiky. Jo, zhruba tak. No, dobře, čili, já jsem na to nekoukal. Čili všechny ty dluhy, které máme, tak si podělte, a to jsou oficiálně něco kolem 3 bilionů a ještě 1,2 bilionu má přibýt během letošního roku. Ano. Tak si to vidělte, 10 milionama 700, to je podle posledního sčítání, jo, zhruba ten počet obyvatel, oni jsou tam samozřejmě sedně, to nebude bavit, jo, 10 milionů 700. A ono vám to vyjde, že skutečně nejsme daleko, a to ještě musíme připočítat obsluhu těch dluhů, úroky z těch dluhů. Víme, že každá půjčka se násobí 3 až 4 ve finále, kolik pak skutečně zaplatíte. Jo, takže aby tady všichni ti spekulanti a chytrolini si uvědomili, v jakým pruseru jsme. Jo, a jestli si fakt myslí, už spousta lidí mě to říkalo, my za to neručíme, to jsou dluhy státu. No, tak to jsem teda zvědavý. Poznaj to sami, ano, máte pravdu. Jak to budou těm zahraničním exekutorům vysvětlovat, jo? To se budu smát prostě, i když mě taky zoholej. Tak, máte pravdu a díky za to, že jste to takhle jasně řekl a jadrně česky. Díky moc. To jsou jednoduchý počty, tam není moc co, jako, jo, asi tak. Takže všem pěkný nový rok a šťastnou ruku. Ano, šťastnou ruku, díky moc. Mějte se pěkně. Taky, naschle. Tak jedu dál na SMSky. Dobrý večer, pane Kapale. Máte v plánu pozvat do studia Petra Bohuše, expert na média, provozuje pořad Modrý jelen, zdraví Martin z Jílové u Prahy. Pane Martine, když se mi nějak podaří získat na něj, já už jsem říkal známým, který se s ním styku, jestli by mi na něj nedali kontakt, tak jestli se mi to podaří, tak bych ho rád vzal. Vemu telefonát. Dobrý večer. No, dobrý den. Tady je Eva z Ostravy. Dobrý den. No, vy si vážně myslíte, pane Kapale, že ty volby nebudou cinknuté? Ale budou. Ale budou, to my víme. Ale já vám to vysvětlím. Pokud tam bude těsné rozhraní mezi těmi jednotlivými kandidáty, tak se to zmanipuluje. Pokud by tam bylo ten rozdíl veliký, tak se to zmanipuluje hůře. Nicméně nezbývá nám nic jiného, než volit tak, abychom se zachránili.
Protože kdybychom si řekli, budou volby cinknuté, no tak potom už nemá smysl vůbec cokoliv dělat. Pak už nemá smysl ani to naše vysílání. Pak už nemá smysl žádná snaha. Pak už je to přesně to, co chtějí, abychom udělali. Ale že oni jsou... Oni to nepustí, oni se toho nevzdají, věřte tomu. Nezbývá nám nic jiného, než se snažit, aby to byli nuceni vzdát. No, jedině nějakou revoluci, nač to nevidím. No, uvidíme. Dobrý, tak jo, dobrou noc. Dobrou noc. Další SMSka. Zdravím, pane Kapole, to video před dvěma dny s Kolerem si poslechněte, to stojí za to, obzvlášť poslední třetinu. On se snad zbláznil, nebo fakt kope za někoho, kdo ho podplatil. To je tedy síly Jana z Olomouce. Díky, paní Jano, ale několik našich posluchačů už mi to poslalo, takže já jsem si to poslech, ale ne celé, protože na to nemám nervy a považuji to za naprosto zbytečné. A navíc po informacích, které jsem teďka dneska tady přečetl a mám je k dispozici, tak už nemá naprosto žádný smysl takového člověka poslouchat. Další telefonát. Dobrý večer. Já vás zvím, pane Vladimíre. Já vám ještě jednou volám kvůli tomu, že máte když takto Andreje Babiše z Aspen Institutu s tou fotkou na Messengeru Svobodného rádia. Jo, děkuju. Děkuju, to si uložíme. Díky. Tak jo, tak zatím. Naschle. Dobrý večer, pane Kapale. Ty poslední velkohubé řeči vedl Martin Koren s Jiřím Havlem na bázi Národní rady obnovy, kde jsou sdružení odborníci jako pan Štěpán, tak je to NRO zneužívána jo, podporu za, aby bylo jasno vyjádřeno i s uvedenými důvody Jana Bobošíkova a Hana Lipovská. Řady tak rostou. Marie, já se s panem Štěpánem o tom chci pobavit, protože pan Štěpán, podle toho, jak já ho znám, tak je, paní Marie, člověk, který si nenechá moc diktovat a nenechá se do něčeho tlačit. On to nemá zapotřebí, takže já se ho právě na to taky budu ptát a příští týden mám zaplněný, ale přes příští týden bych si s ním rád udělal pořad právě o této záležitosti. Takže uvidíme, co nám potom k tomu řekne. Tak další SMSka. Zdravím, pane Kapale, nevím, jestli už jste o tom nesmluvil, v prezidentském jarmarku na YouTube Kole hodně pomluval pana Baštu, Radek z Moravy. Pane Radku, hovořil jsem o tom. Tak mu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Pro mě osobně tačičku, protože já vás tak považuji, pane Kapale, a pan Koller vám nesahá ani po paty. Jo. On by si ani nestihl zavázat kaničky, kdyby šlo do finále. Pan Koller je dobrý analytik vojenský. S tím jako... Ano. Má naprosto encyklopedické znalosti, to je pravda. Ano, nemůžeme s tím nesouhlasit. Ale vám... Vladimíre a vážený pane Kapale, nesahá ani pokotníky. A tím bych chtěl ukončit dnešní krásné vaše, váš pořad nad dopisy posluchačů a tím zdravím i veškerý srdcaře a rodinu Svobodného rádia a v novém roce vám přeju državý, nebo jak se to říká, Ne, hlavně štěstí, to je nejdůležitější, je štěstí. Štěstí je známka zdraví, jo? Protože pokud má známku člověk zdravý, tak má i to štěstí. A pokud je nezdravý a žije nezdravě, tak na něj čeká tadyhle ten, ta kosa. Takže tak nějak, jako já se taky nechci pouštět do hloubek nějakých filozofických otázek, ale chci vám, Vladimíre, opravdu od srdce poděkovat a 1.2. budu tam. 1.2. Děkuju, já tam budu taky, no. Takže, protože jde o nás, nejde o vás, ale jde o nás. No takhle, já bych jenom dodal, ono se tady většinou hovoří o tom, že jsme, budeme souzeni tři, tedy já, Josef Skála a Jiří Václavík, ale zapomíná se, že tam bude souzen i celý spolek Svobodné rádio.
No jasně. Jo, takže říkám, to jenom připomínám posluchačům. Tam, je, tam nejsme souzeni jenom my tři jako osoby, ale i spolek Svobodné rádio. Ano, a myslím si, že já takový intenzivní posluchač si myslím, že i jsem tam tou náhodou večer volal, takže tam můžu být také. Takže je to tak? No. Jde o nás. Ano, jde o nás o všechny. Ano. A mně je jedno, jestli to budu já, nebo vy, ale moje srdce nesnese to, že by to měl být celý národ. Jo? Ať mě zavřou. Ať mě zavřou, ale ne moje pokolení, nebo moje prostě, jo, chápete to, pane Jasně, Kapole? Jasně, chápu. Já to řeknu za vás asi, můžou zavřít jednoho, můžou zavřít 50, ale nemůžou zavřít celý národ, pokud bychom drželi spolu. Jak zpíval pan Hašler. Ano, jak zpíval pan Hašler. Děkuju moc, jo. Pane Kapole, a opravdu, moc si vás vážím a prvního budu tam. Díky moc, díky moc. A hodně, hodně zdravíčka do nového roku, pane Pepo. Dobrou noc. Já jsem Josef. Ale říkají mi Pepa. No, no jasně. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já vám odkud ještě nějakou SMSku. Dobrý večer, pane Kapole, moc vám děkuji za vaše vysílání. Mám obavy, pořád slyším, že tento pán nemá šanci. Já se snažím Baštu šířit, ale lidé sledují jen televizi a věří jejím třem kandidátům. Vůbec netuší, o co v naší republice jde, jak říkal ten pán Jana Michálková. Víte, paní Jano, české přísloví říká, komu není rady, tomu není pomoci. Další říká, kdo chce kam pomoct, mu tam. V tomto případě je tragédie, že tam, kam bude chtít většina voličů, pokud nebude rozumná, tak se s nimi do té bídy svezeme taky my, kteří jsme věděli o tom, co nás chystají a varovali jsme a snažili jsme se tomu bránit. Bohužel je to tak. Takže poslední telefonát vemu teďka a budeme končit, protože už bude 9. hodina. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Jaroslava. Já jenom v rychlosti, já navážu, tak si tak říkám, na ty fakta, které jste uvedl teďka o panu Kollerovi, to se to bude panu Reichlovi Těžko spolupracovat. Že jo? Vidíte, to mě ani nenapadlo. No mě jo, tak jsem si říkala, snad to ještě stihnu zavolat. No. A jinak strašně děkuju, taky děkuju za toho Silvestra Martinovi a největší pro mě byl Švejk od Vericha, nebo čtený Verichem. Ano. To jsem si fakt ujmila. Tak jo, nebudu zdržovat, děkuju moc. Díky moc. Krásný zbytek večera. Na vám taky, nashledanou. Tak, vážení přátelé, tak ještě poslední vemu SMSku, která tady je dobrý. Dobrý večer, vážený pane Kapole, tady zase ta 16-letá Áďa. Zase poslouchám s rodiči Svobodné rádio a všimla jsem si, že se řeší prezident s tátou a s přítelem jsme se udělali plakáty proti Nerudové. Na Instagramu máme stránku s 54 lidmi, rozesl jsme jich spoustu a chodí nám fotky, jak se říží plakát dál. Bojujeme za pana Baštu. Příjemný večer s ústou Áďa Langmajerová z Kladna. Áďo, děkuju ti. A já jsem hrozně šťastný, když tak mladá dívka, která by měla mít oči pro něco jiného, se zajímá o to, jakou bude mít budoucnost. Vždycky mě to hrozně moc potěší, když se mladí lidé zajímají o to, co se to tady děje, protože se jedná o jejich vlastní budoucnost. Co my staří, my už to nějak doklepeme, ale o vás se jedná, o vás mladé, a proto jsem moc a moc rád, že s rodiči posloucháte a díky za to, moc díky za to, že se snažíte pomáhat Jaroslavu Baštovi. Takže Áďo, díky moc ještě jednou a do nového roku vám přeju hodně úspěchů ve všem, co budete dělat. Tak vážení přátelé, to by bylo z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi loučím, přeji vám dobrou noc. No a zítra od 19 hodin přivítáme bezpečnostního experta Jana Skalického, který by nám měl nastínit a měli bychom si popovídat o tom, co nás za nebezpečí a ohrožení čeká
v tomto roce, na co bychom se mohli a měli připravit. Takže to bude zítra od 19. hodiny. Ode mne je to všechno. Přeji všem ještě jednou dobrou noc.